Čau, vítám tě u dnešního videa. Dneska se mrkneme na jeden PC mod pro hru DayZ, konkrétně mod Underground Bases. Jedná se o to, že vy vlastně ve hře jste schopni si vykopat baseku, doslova takový bunkr. Tady můžeme vidět, jak by měl vypadat tier 1 té basky. Tady je tier 2, takhle by měl vypadat tier 3. Šmrkneme dolů. Tady je popsaný ten crafting, co na to všechno potřebujeme, na ty jednotlivé týry. Tady dole máme credits, kdo je za to zodpovědný, za ten mod, ti tvůrci. Tady vidím nějaký snad český nick. A tady je Discord. Nebudu to dál okecávat a půjdeme přímo do hry se na to mrknout. Tak vás už vítám ve hře přímo a ukážeme si, jak tady tento mod funguje. Pokud jste na serveru, kde je Underground Bases aktivní a máte v ruce lopatu a míříte s ní na zem, tak vám to nabídne dig base, kupat base. Já si vyberu místo někde, to mám poblíž materiálu, třeba tady, a začnu kopat. Trvá to docela dlouho, takže vám to urychlím a uvidíme se, jakmile to celý vykopu. Tak, blížíme se ke konci. Máme vykopáno. Teď vlastně jsme vytvořili jakousi základnu pro tu budoucí stavbu. Když se kouknete, budeme potřebovat 99 hřebíků, 40 prken a 6 dřevěných kůlů nebo polen. Já už to tady mám nachystané všechno. Do budoucna budeme potřebovat i plechové pláty a taky budeme potřebovat tvárnice. Takže já sem půjdu naházet zatím ty kůly a ty prkna. Tak, jakmile tam máme všechno potřebné, teď si vezmeme sekýrku a teď je potřeba najít to správné místo, kde nám, a tady už jsem to měl, kde nám vyskočí ta indikace toho, že můžeme stavět, postavit base. Bylo postavený opravdu rychle, nějak jsem to nestříhal, ani jsem to nezrychloval. A teď se můžeme jít podívat, jak to vypadá uvnitř. Tohle to vypadá zvenku. Jenom chci říct, že pokud půjdete teď dovnitř, tak tam neuvidíte vůbec nic. Opravdu je to simulace toho, že jste pod zemí a to znamená, že tam není žádný světlo. Potřebujete si teda nějaké světlo opatřit. Já mám u sebe čelovku. A taky je dobrý mít tady tu lampu. Vstoupíme dovnitř. Mám zaplou čelovku. Vidíte, že když ji vypnu, tak nevidím nic. Takhle to tady vypadá. Takový sklep. Pokud máte tady tu lampu, tak se dá zavěsit na strop. A svítí vám, osvícuje vám vlastně tady ten prostor. Když chcete jít ven z té basery, tady je žebřík, F, exit base. Jo, dovnitř, zase F, enter base a jste vevnitř. Tohle je tier 1 té basery. Tohle vypadá ta základní stavba. Ta base se dá rozšířit ještě na tier 2 a na tier 3. Rozšíření se dělá následovně, vezmete lopatu a namíříte s tím tady do prostoru na stěnu nebo i dolů a musíte dát upgrade base. Trvá to zase šílenou dobu, takže já to sestříhám. Tak, máme nachystáno na upgrade. Když dám tabulátor, tak tady zase vidíte, co je potřeba k tomu, aby jsme mohli tu base rozšířit, upgradeovat ji na ten tier 2.
Takže já musím zase nahoru sehnat polena, plechy, prkna a hřebíky. Tak, jakmile tam máme všechno, vezmeme si zase sekírku, namíříme na stěnu a dáme complete upgrade. Tak, upgrade je kompletní a máme teď tier 2. Tier 2 underground base. Vidíte, že je to větší. Tady jsou přidané ty plechy, asi jako nějaký zpevnění. A my se mrkneme na tier 3. Postup je totožný. Zase namířím na stěnu. Nachystám si upgrade. Tak, máme nachystáno na upgrade. Teď vidím, že budu potřebovat plechové pláty, budu potřebovat opět polena, hřebíky a concrete bricks. To jsou takové tvárnice. Hodím si sem zase hřebí a pro zbytek jdu nahoru. A jdu tam nanosit zatím plechy, polena a ještě si povíme něco ohledně těch tvárnic. Tak, plechy a polena tam mám. Součástí toho underground base modu jsou ty tvárnice už hotové. Jsou jakoby item, loot a jdou najít. Záleží na to, kam je admin dá, jaký jim přiřadí tagy, jestli půjdou najít na militárkách nebo půjdou najít v nějakých industry zónách. Pokud je ale současně na serveru mod Base Building Plus, kterému se chci věnovat v dalším videu, tak si ty tvárnice můžete vyrobit tady tou míchačkou, tím cement mixerem. Na tu míchačku je kit, který si přes ten base building mod vlastně vytvoříte. Míchačku je potřeba napojit přes kabel k centrále. Tady vidíte, že to po mně chce cement. Cement já mám. Teď už jenom míchačku zapnem. A počkáme, až nám vyplivne tvárnice. Tak, už nám to vyplivlo tvárnice. Nám bude stačit pro naše účely tady těch 5/5. Přidáme tvárnice, zase sekírka a provedeme upgrade. Takže tohle je tier 3 modu Underground Base. Vidíte, jak to tady vypadá. Vypadá to jako nějaký sklep nebo bunkr. Tady je východ. Jsou tady dveře, taková chodba dlouhá. Co se týká toho poklopu, ten jde vylepšit, jde na něj dát maskovací síť a jde na něj dát zámek, buď klasický nebo codelock. Tak já na ten poklop dám maskovací síť. A vchod do naší basety je zamaskován. A ještě tu bejsku můžu zamknout. Jednoduše přidám zámek. No, když tu bejs, respektive tady tu podzemní base postavíte někde v lese, mezi stromama nebo v nějakém křoví, tak nebude úplně jednoduchý ji najít.
teď se podíváme na mouchy tady toho modu, který jsem našel. Řeknete si, mám teda base, tak si do ní budu chtít dát nějaký barely, nějaký bedínky a podobně, abych si tam mohl schovat loot. První moucha je taková, že jsem z toho takhle jednoduše sundal ten zámek. Předpokládám, že to dělá jenom mě, jelikož jsem majitelem té base, já jsem ji vykopal. Ale je to zvláštní, na serveru, kde to je, jsem nehrál, jsem na privátním vlastním serveru, kde jsem jakoby zapsaný adminem. Jo, nevím proč mi to jde takhle jednoduše oddělat, ale co jsem koukal na jiný videa, tak to tak nefunguje. Jo, nevím, jestli se jedná o nějakou chybu, anebo automaticky, když jste jakoby majitelem, tak vám to takhle jde. To stejný codelock. Ten zámek tam je. Já do toho můžu takhle vlíst. Nevím, co si o tom mám myslet. Zkusím potom ještě někdy skočit na nějaký server, kde nebudu adminem. Případně budu rád, když mi napíšete do komentářů, z jakého důvodu se tady tohle děje. Zámek dám pryč. A další věci, co jsem si všiml, je umisťování barelů. S barelem si sem teda pěkně vlezu. A když ho budu chtít umístit, dal jsem vybrat umístění, tak absolutně nemůžu s ním hýbat, s tím barelem. Vyloženě mi jde dát jenom rovně podél tady té cesty. No, takhle je umístěný. Vypadá pěkně na středu. Ale když ho třeba takhle budu chtít dropnout na kraj ke stěně, teď se stane tohle. Ten barel je tady takhle nakřivo. Nevím, z jakého důvodu to dělá. Zase chci ho umístit, jde mi to umístit. Ovšem můžu ho umístit zase podle toho hologramu jenom na střed. A nebo takhle teda mírně vlevo, mírně vpravo. Ale ten hologram tady funguje opravdu zvláštně. Zkusím ho nacpat. Ne, opravdu ke stěně ho nedám. Pořád se mi jakoby snapuje k tomu středu. Tadle je to nejvíc na kraj, jak se mi to podařilo. Zkusím ještě bedínku. Bedinka to stejný. Ti ten hologram mě nepouští, víceméně se to motá kolem toho středu. Ale jo, tady se mi dal trošku na kraj. A zkusím ji dropnout, třeba tady do rohu, dozadu. Zase, jo, je to takový vždycky vyvrácený, jo, když to dropnete. Tady se mi to chytá dokonce k tomu barelu. Takže víceméně to jde umístit jenom takhle na střed. Já to vezmu a hodím to tady na kraj a zkusíme si sem dát malý stan. Respektive střední, medium tent. Ten stan vidíte sami, co to dělá, ten hologram. Ono to asi není úplně špatný, ale mám strach, že pokud by ho dal takhle na štorc, tak už nevylezu ven. Musím ho umístit takto. Jo, takže stan sem jde dát. A ještě co zkusím, tak zkusím nějaký custom storage. Třeba z MMG Base Storage modu. Tak, mám tady od MMG Locker Kit. To je ten kit na tu skříň zbraňovou. A taky se mi nedaří vůbec dostat doleva nebo doprava. Že ji můžu dát vyloženě jenom na střed.
tady to trošku jde stranu. Ten hologram teda dělá to, co dělá. To takový shaderem vyvrácený mi přijde. Ale zkusím to dostat co nejvíc na stranu. Tak a vidíte, co to udělalo. Ono se to takhle droplo za mě. Celá ta skřínka. Takže to umisťování předmětu není vůbec ideální. Ale pokud byste používali víceméně jenom stan a nějaký tady ty barely, tak se s tím dá. Tohle bych tomu módu vytkl a doufám, že do budoucna to spraví. Stejně teda jako ten zámek. S tím zámkem by mě opravdu zajímalo, jak to je. Když ho na to dám, musím ještě změnit kód. Tak ho z toho jednoduše takhle dám pryč. Ten zámek ani nevidím, že by na něm byl umístěný na tom poklopu. Z dnešního videa to je všechno. Kdo jste dokoukali až do konce, tak vám děkuju. Schválně mi napište do komentářů, jestli jsem stavěl dobře, nebo jsem udělal nějakou chybu. Ještě jsem s tímto modem nestavěl, je to moje poprvé. A pokud se vám video líbilo, budu rád za like. A aby vám neuniklo další video, kde budu testovat další mody, tak mi nezapomeňte dát odběr. Jinak se mějte, díky, čau.